Hezké nedělní odpoledne, vážení přátelé, já vás tady zdravím a vítám vás u dalšího streamu ze hry The Hunter Call of the Wild. A dnes při 221. epizodě, dneska už jsme ve fázi, kdy jsme opustili speciál 220 a už jsme se zase ocitli v řadě dílů 221 až 229. Kdy zase se odstaneme na nějaké té mapě, kterou budeme v průběhu těch 9 dílů tak nějak opět zase navštěvovat. Ale ještě předtím na začátku určitě jste si, pokud jste sledovali minulý streamy ještě před Velikonocemi, tak jsem začal vlastně zcela novou sérii o stopách, kdy vlastně sledujeme stopy krále lesa, neboli taky grind na Great Vana, ale je to na mapě Hirschwelden. Ale vzhledem tomu, abych vám to vysvětlil, tak já jsem si začal ten grind v podstatě tvořit i na mapě druhé, ale zkušebně, protože, jak jsem říkal, zatím ten grind dělám víceméně poprvé v tomhletom, podle toho, co jsem dostal za rady a tak dále, tak to zkouším teprve, tak jsem nechtěl se hned do ničeho bez hlavy jenom tak vrhnout, takže jsem dostal rady a zkouším si to teď někde mimo, takže mimo samozřejmě mimo natáčení, ale já jsem se nakonec přece jenom rozhodl, že vás na kousek té cesty ke Great Vanovi na té zkušební verzi, kterou dělám mimo natáčení, protože já vlastně natáčím, nebo jsem dělal ten stream včetně toho vlastně, kdy jsem měl tady toho hosta Krobota společně s kolegou, kterého jsme si pozvali do našeho streamu. Ale dnes se samozřejmě taktéž na Hirschwelden podíváme taky, aby jsme tam nějakým způsobem aspoň trošku postoupili dál. Ale jak už jsem řekl, chtěl bych se permanentně věnovat určité mapě, které se vždycky věnujeme od 1. až do 9. dílu plus minus a potom zase další speciál. Takže dneska to bude jenom taková ukázka z toho, jak vlastně na tom s tím Great Vanem jsem. Bude to na mapě Avaroa, takže to už jste si mohli možná všimnout. Začal jsem vlastně tu zkušební vlastně na mapě Avaroa, protože většina z těch, co jsem si vlastně z komunity od Krobota nechal poradit, tak několik málo hráčů mi radilo, ať začínám, že vlastně Hirschwelden, že jsem, když jsem si zvolil Hirschwelden, že jsem poměrně na začátek udělal poměrně chybu, protože že to bude velice těžký. A tak jsem nějak ten grind nechtěl rušit zbytečně, takže jsem rozjel takový ten zkušební. Takže já vám dnes ukážu zkušební, kdy mám vlastně rozjetý, jak už jsem řekl, rozjetou vlastně grind na nějakým způsobem na jelena lesního Great Vana neboli velikána. My si to dáme od 8 a jenom vám ukážu na mapě, takže jsme na mapě Avaroa. Takže takhle se má plus minus, co se týká trojnožek a těch trojnožek, které se dávají na ty stromy. Takže tady mám taky jich pár rozdělených, takže jsou tady určitý místa, kde vlastně jsem dostal informace nebo rady, kam nejlíp umístit stany nebo vlastně trojnožky, takže já to tak nějak nechci příliš moc, jak se zase do detailu radit, kvůli tomu, protože kdo je v komunitě tady s námi na robotovém serveru, tak tam je určitě dost lidí, který vlastně můžou to samo poradit právě tomu, kdo by o tom měl zájem. Já bych nerad zase řekl něco špatného, nebo prostě zkrátka nerad bych udělal někde nějakou chybu, aby mě někdo poslech a potom nakonec si třeba ten grind pokazil, nebo prostě v tomhletom smyslu, aby to prostě nebylo nějak špatně.
Takže nechci zase vykládat nějaký zase blbosti, takže prozatím jsem víceméně ve fázi, kdy mám na mapě 7 legendárních jelenů. Ty vám samozřejmě ukážu a budeme samozřejmě pár z nich i střelíme, co se týká pročištění. Vlastně, kdy vlastně střílím vlastně v tom grindu, kdy vlastně střílím jeleny od úrovně 5 až 8 a je to vlastně metodou stacking, takže vlastně devítky nechávám a až jich bude dostatečné množství, tak prostě je potom postupně budu slovit a uvidíme, co se bude dít, jestli to bude mít nějakým způsobem, jestli to bude mít nějaký účel nebo jestli to bude mít nějaký výsledek, uvidíme. Takže nyní se pojďme vrhnout na jedno z prvních a nejhlavnějších stanovišť, kde mám víceméně největší takovou sbírku legendárních jelenů na své mapě, ve svém v grindu. Takže jsme na tomhletom místě, kdyby to náhodou někdo nevěděl, tady měly by tady být dvě zóny, je to tady vlastně v tom, jak je tady ta řeka, tak tady v této střední části by mělo být taková, tady je jeskyně někde, tuším, že tady někde je jeskyně a tady u toho je taková, takový plácek. Mají tady zónu i zdivočilí kozy, takže jsou tady dvě zóny, jak jelenů, tak samozřejmě i těch zdivočilých koz, tady to někde je. Počkej, na tady to zrovna blbě ukazuje. Tady jelen, tady třeba koza. No. A já to teda teďka ukážu do detailu, co a jak. Takže, tamhle, když už se podíváme tady, tak vidíte sami, jaký je výsledek. Takže tady je jedna devítka, 214 až 260. Tamhle je druhá devítka, 219 až 265. Tamhle je třetí devítka, 255 až 301, ta je nejsilnější z těch všech. Pak tady máme další devítku, to je čtvrtá devítka, 222 až 268. A tamhle je osmička, koukám. Osmička, 212 až 258, no koukám, že tady se nám schyluje k dalšímu legendárovi. Vidím, že asi zřejmě pravděpodobně tam bude další legendár asi. A já se tady podívám, jestli tady mezi něma není něco, co bychom mohli střelit, ale tady ne, je vlastně jedna čtverka a tady je druhá čtverka. Toto jsou vlastně ty nejslabší kusy, které udržují víceméně ten spawn, nebo prostě zkrátka, co jsem dostal rady, tak je dobrý si na zóně udržovat co nejnižší vlastně úrovně jelenů, což znamená trojky, čtyřky. No, tady máme mýtickou, jak už jsem řekl, to ani nevím, ten se mi tady spavl nově, ten tady vůbec nebyl, takže tady máme čtyři devítky na jedné zóně. To teda uvidíme, já teda mám samozřejmě jednu trojnožku mám tadyhle a druhou trojnožku, to jste si všimli, tu mám tamhle danou. Takže já se tady pokusím nějak to obejít, aby já zkusím tu osmičku trefit, ale já si myslím, že to, ta osmička teďka stojí zrovna tak blbě, že mně to půjde asi hodně špatně. Tadyhle jsou i ty kozy, jak už jsem řekl, jsou tady vlastně. Ale tohle není všechno, jak jsem řekl. Ta osmička, ta právě by měla jít, ta by právě měla jít jedna z prvních prostě pryč, aby tady udělala místo dalšímu, protože vzhledem tomu, že to je osmička, tak je tady velká pravděpodobnost, že by další spawn tady toho kusu by mohla být devítka, ale jako je to teoreticky jenom. Jako říkám, je to jenom teoreticky, protože s každým další úrovní, co tak vím, nejprve tady byly sedmičky a najednou už je tady osmička, takže docela to jde nahoru, takže pravděpodobně, když odstraníme tady tu jednu osmičku a střelíme ještě tadyhle, pokud se tady dá ještě něco, protože tady jsou ještě dvě čtverky a tam vzadu by měla být ještě jedna devítka. Takže vlastně pět devítek na v podstatě úzké, tady ten, koukám, že ten se lekl, ale to nevadí, ty střílet stejně nebudem ještě, takže
Mě především zajímá ten, ale tady je koza, ne? Jo, štyrka. Jak říkám, tady jsou i kozy. Jo, jedna, dvě, tady je, koukám, pětka, ta by mohla jít taky pryč. Tamhle čtyřka, takže to je v pořádku. Tady ta pětka, ta by mohla jít pryč, evidentně. Ale co chci, je tady tenhle ten, ale jak udělat, aby se otočil, to nevím teda. Já budu, protože stojím na té, na trojnožce, já bych ho rád trefil právě z trojnožky, protože když ho trefím z trojnožky, tak neudělám takový tlak, hlavně. A ten zrovna stojí tak blbě, no nic, no. 189 až 209 metrů, no já zkusím jednu takovou blbost, ale zkusím, bohužel, jiná možnost mi nezůstává, já ho zkusím trefit do horní části krku, jestli ho netrefím do lebky, tak bych, eventuálně bych se mi to povíst mohlo. No, ta spodní část krku se bere, nebo horní část krku se bere tak jako kritický orgán. Takže, ale je to poměrně dost těžký ho jako trefit. Navíc, když se bude tady takhle vlastně točit, tak otáčet tou hlavou, tak to bude docela těžký. Aha, tak nic. 50, počkat. 50, 25, výborně. Tak něco mu to ubralo, takže pravděpodobně jsme ho dostali. A výborně. Takže rána se povedla evidentně, takže nezasáhl jsem ho přímo, ale asi zřejmě něco málo to chytl, takže víceméně je to v pořádku. Tak a teď tamhle. Tamhle vzadu je ta další, ta pátá devítka, to je to, co jsem právě, o čem jsem mluvil. Teď tadyhle je pětka, vidím, tadyhle je šestka, ta by klidně v pohodě taky mohla jít pryč. Dneska, co to tady je, čtyřka, to tam musí zůstat, čtyřka musí zůstat. Pětka, ta by mohla teoreticky taky jít pryč, ale vzhledem tomu, že nejvyšší z těch nižších je ta šestka, to je tady tato, tak teoreticky by měla udělat místo spíš tady ta šestka. Znamená tady ty, jako 255 až 301, se koukám, ten, to je obrovský, to je strašný. To je jako obr jak svině, ty vado. Z toho by mohl být Great One, ty vado. Potom, pozdějc. Nevím, možná ne, možná jo, nevím. Tak, jdeme na to. Takže kdybych náhodou nereagoval na komentáře, tak vzhledem tomu, že v aplikaci a vzhledem tomu, že nemám druhý monitor a používám Twitch přes aplikaci, přes mobil a neobjevují se mě tam komentáře, tak mám vlastně ještě ve vyskakovacím okně pod hrou ještě chat. Takže to budu muset proklikávat, bohužel, prostě zatím to budu muset vyřešit tímhletím způsobem, protože jak říkám, mě se v apce ne, mě se po určité aktualizaci, kterou vlastně měla apka Twitch na mobilu pro iPhony, tak se mě přestali objevovat komentáře. Zjišťoval jsem na záznamech na Twitchi, že mě spoustu lidi psali a já to na vlastně na chatu vůbec na Twitchi neměl, nebo na mobilu v apce jsem to vůbec neměl. Takže nevím. Takže nevím, jestli je to něčím podmíněný nebo ne. Ale to je teďka není přednější. Teďka je, jak říkám, tady to nevadí, že nám utečou, protože jak říkám, ta čtyřka taky nevadí, protože tu nepotřebujeme, ta tady stejně zůstane. Takže já se musím pojat, tamhle ta šestka, tuším. Jo, tady je pětka, ta teoreticky by mohla taky, ale no spíš ta šestka. Ta šestka je vyšší, to znamená, ta pětka není tak důležitá. Ta pětka tu klidně může zůstat, ale tamhle priorita je tamhle šestka. Takže já si vezmu, používám na to teďka Martyr, počkej, jak se jmenuje ten, to je z toho nového DLCčka ta zbraň. Malmert 7mm Magnum, což je docela skvělá zbraň.
171 metrů, mám tam 105 náměr, takže to je tak ideálně. A 50, takže to je ideálně. Tak, tenhle ten je pryč. Tak, takže devítka ta nám asi zdrhla, jo, ta devítka je pryč. Jo, devítka je tamhle, to je ten neposlední. A pak mám ještě dva, který jsem, tady je ta pětka, tu asi budeme dělat příště, příští kolo. Tak. Jo, a tady je teda ta osmička někde. Tu, kterou jsme tady trefili. Já se musím přesně podívat, kde jsme ji. Jo, ta je tady. Tak. A tamhle je potom ta šestka. Takže osmička, šestka. Takže pokud je tady osmička, tak už teoreticky je možný, že po resetu hry, to znamená po tím, jak vypnu a zapnu hru, po nějakém delším třeba, až zapnu zítra hru, tak může se stát, že tady budu mít o jednoho legendára ještě navíc, jako jo. Je to možný, je to jenom teoretický, ale jak jsem řekl, je to možný. Uvidíme, jestli jsem ho trefil tak, jak jsem potřeboval. I když tady u těch je to... Aha, tak ne. Já ho trefil trošku jinak, ale já mířil spíš na... No, já tady, ale ono je to jedno v podstatě, tady u těch to na tom moc nezáleží. 200 metrů, hlavní je, že v podstatě je Slovenej, je to jedno, jestli trofej nebo bez ní, to už je jedno. Tady je pak čtyřka, ale tu musíme nechat, ta evidentně vůbec nic neví. Takže... Máme se, kolik je hodin, je 9. Takže ještě tak hodina, protože jelení vlastně, i když mají, myslím, od 6, tak na zónu přichází už stejně až tak kolem 7:30. Takže to nedávám úplně od 6. Takže tam léta, takže to bude ta šestka, ta hádám, že ta bude To 85 metrů, bylo to přesně tak, jak říkám, mířím na jedno a to samo místo, vždycky trefím tak nějak víceméně skoro stejně. Tak. Takže tady vidíte sami, že ten tlak po střelbě z těch trojnožek, že není příliš velký, takže to je přesně to, co já potřebuju. Další poměrně zajímavý kousek by měl být tady na tom nahoře, na tom horním jezeru. Tady mám vlastně toho šestýho legendára, mám takový pocit, tady by měl být šestý. A sedmý potom ještě na dalším jezeře jiný, takže uvidíme, jestli se to po dnešku hne. Tady samozřejmě teď nic nebude a hele, tady koukám, je pětka pořád, to je ta, co jsem tady posledně nechal. To tady furt koukám je. Takže já ji zkusím tamhle strefit. Tady mám někde nahoře tu trojnožku na tom kameni někde. Mám tady dvě, jednu mám tamhle ještě na tom stromě někde. Tamhle někde dál. Tam na tom osamoceným, myslím, tamhle někde to je. Mám takový pocit. Ale to je jedno, ten legendár by měl být tady na této zóně, tady jak je ten kopec. Tady jak jsou tady ty stromy tady, tak tady by měl být. Takže vzhledem tomu, že tady jsem já teď, tak tady samozřejmě není, to je jasný. Že se spavne až po tom, co odejdu ze zóny v dostatečné vzdálenosti. Tady mám sice zóny taky, ale tady byla poslední sedmička, tak tady je taky tak nějak... Možnost, určitá jistota, že by tam mohl být 180 až 210, to byla ta pětka, myslím, že ta, která tady je. Nebo čtverka, teď nevím. Jo, takže... Ta tady je, to vím. A za chvilku by se tady měl spavnout i ten...
A hele, tamhle je šestka, takže ta šestka by mohla jít, tam má 187, to je dobrý. Se tady ještě mrknu, jestli tady, tadyhle je další šestka, to bude za tu sedmičku, která tady byla sedma, nebo osmička, myslím, že tady byla, teď nevím. Tamhle je trojka, to je výborný, ta tam může zůstat tam, protože je to trojka, to je nízký. Tak a tadyhle já si vylezu nahoru a podívám se, jestli tam ten legendárfu je, ale dokud ho ne, dokud vlastně toho daného, to daný zvíře neulovíte, tak ze zóny nezmizí. Leda jedině, že byste vyvinuli tlak a smazali zónu a on si tím udělal. A hele, je tady. A hele, je tu. Má sice vyplašení, ale je tady. Má tam, bohužel máme tam ten šestka, tady je pětka, takže ta šestka by mohla jít. A pak tady byla ještě další šestka, 194, tak ta by mohla taky jít. 300 metrů, ta by teoreticky taky mohla jít. Jo, tady jsou vlastně laně, tady zůstal, tady byl kdysi samec, ale já ho střelil a tak nějak od té doby vlastně se tu neukázal žádný samec, je tady vlastně jenom stádo samic, takže tady možná jsem dělal chybu. To je právě to, co říkám, že jsem nemohl tušit, že tam ten samec bude jako jediný, takže jsem tím pádem asi zřejmě smazal respawn samců a vlastně tady vlastně už jsou jenom samice. Ale ukaž. V klidu, hele, a už je zase v klidu. Tak, tady tu, no, tady je druhá šestka, ale to se divím, že. Tak já, co já udělám teď? Já mám střelit tam tu 178, ale tamhle ta má víc, podle mě. 194, tak tamhle ta je hlavní, 300 metrů, tamhle ta je hlavnější. Ale mám zase málo nábojů, takže asi budu muset brzo zase dokoupit. 150, mám špatný náměr, takže dáme 300. Trošku si čapneme takhle. Zkusíme trefit na 300, no plus minus na 300 metrů. To. A 50, výborně, takže mu to jde dolů, super. Tak je dole, down. Tak, tady ten bohužel uteče, se nedá nic dělat. Ve střehu. To střílet nebudem. To si tady nechám. Tak, máme tady tu šestku, ale to bych potřeboval střelit, ty vado. Jenže, já nevím, jestli tím neovlivním tu devítku, teď nevím, no. Teď právě nevím, teď si nejsem jistý, jestli to z té devítce něco neudělá. Tadyhle vidím další šestku a pětku, takže možná, že bych to vyměnil za radši za střelbu na tady tohohle toho. Navíc 187 a tady ten má kolik? Počkej, tady ta šestka, kolik má? 178, ta má stejně nejmíň, takže volím stejně tady tuhle tu. Tak 266, 300 volím. Padesát, výborně. Tak, takže to bychom měli druhýho. Tak, co tady ta devítka dělá? Je ve střehu furt. Já bych chtěl tady tohohle toho, ale. A furt si nejsem jistý, jestli mu to něco neudělal. Se pám do chatu, jestli mě někdo nepíše. Nikdo tu není, dobrý. Nikdo nepíše. Tak já se radši koukám. A je ve střehu. Volný pohyb odchází asi pryč, koukám. A už se zase vrací, výborně. Tak.
Tady ještě jen a koukám, nám kačeny přistávají. Tak. Takže teď je důležitý. Takže tady máme nácestný bod, to znamená, ta je první, pak si dáme sem, takže je, vyplašíme tady ty dva. Tak, tady teď jsme je vyplašili. Jo, šestka. To je ono, a teď tady uteče i ta devítka, ale to, ne, to nevadí. Jak jsem řekl, my si jdeme pro ty dvě, pro ty dva Slovený. Tady by právě měla být na další zóně, by měla být ještě jeden. A minimálně ta pětka tam určitě je, mám takový pocit. Ale teď radši to nebudu tam střílet, protože je tam ten samec sám. Nevím, jestli jich je tam není víc, těch jelenů, nevím. Až bych musel vědět. A počkat. Tak je tady pětka a je tady dvě pětky tu jsou. 177. 143, takže nejprve by měl jít tady tenhle ten. Ale nejlepší to bude, když to udělám tamhle z toho, z posedu nahoře. Ať je to efektivní. A já jak se potom budu vracet, tak se potom vrátím. Sice nevím, jak tam ten člověk leze, ale dobře. 180 metrů, ideálně. Tak. Sakra, vždycky. 50. Že nespadne, no do vody, ano. Tak, je tam. Tak, to bychom měli. Tak. To pod, pro toho se potom vrátím. No uvidíme, jestli se místo té osmičky tam potom spavne něco, třeba jestli tam nebude devítka potom někdy, až to zapnu třeba od zítra nebo tak, tak uvidíme, jestli se tam místo toho nespavne něco jiného. Protože v tom případě by bylo vlastně na tamtým úzkým pásu by byly vlastně 6 devítek. Takže docela dost. Tak tady máme toho jednoho. To byla šestka, ta zlatá nebude. Je to zlatá! 267 metrů, je to zlatá. Ono jako 183, 55, ale ono je to úplně jedno. Tak. A jdeme zde, na tím druhým. Tak. A pak si vezmeme ještě potom toho třetího tamhle. Takže takhle nějak z každé zóny vždycky vybrat jednoho a nevystřílet to pokud možno celý vlastně tu zónu. Aspoň já jsem to tak pochopil, že ta hra má tendenci, když střílíte vlastně jeleny od pětky do osmičky, tak ta hra vlastně se snaží to nějakým způsobem to vyrovnávat. Takže vám potom sice tam zůstávají nízký jako úrovně, ale na druhou stranu se tam spawnují i poměrně vysoký ty nejvyšší. Buď s vysokým hodnocením, anebo s vysokou touhle. S vysokou hmotností.
Taky jsem tady budu muset i zodpovědět i pár takových, tady máme další, to byla ta 173-88, no, tak ta ani na to zlato neměla. Byla celkem malá. Tak, tady teda, vidíte, ten tlak vůbec není velký, takže navíc z trojnožky se potom může lovit těch zvířat víc než dvě, protože normálně bez trojnožky můžete ulovit z každého stáda jenom dvě zvířata, jinak vám to vymaže zónu. Navíc, když potom, když máte, lovíte z trojnožky nebo tady z toho posedu, tak to ta hra, a hele, tadyhle koukám je pětka, tady ta by mohla, ale tady je šestka. A já tady zrovna nemám trojnožku, tak co budu dělat, ty vado. Já budu muset, tak jediná možnost je ho střelit normálně z místa a udělat si normální tlak, protože já zase nebudu přenášet, já u sebe zase trojnožku nemám, já je mám tady rozmístěný jenom na těch nejatraktivnějších místech a zbytek u sebe nenosím, protože nechci plašit zvěř tím, že budu mít větší výbavu u sebe nebo víc místa v inventáři. Takže radši si nechávám jenom prostě to nejnutnější, co potřebuju, a ten zbytek ani nenosím sebou. Takže to je právě tady to, tady zůstaly vlastně ty samice, tady, toto je ono. Tady byl samec s nima, ale já ho střelil a od té doby už jsou tady vlastně jenom samice sami. Takže 147, no to nejlepší je tady tenhle ten, no. Já si popojdu tady blíž, protože toto je, si myslím, podle mě zbytečný na něj střílet, asi nějak, ale co je tohle? To je trojka, tu tady musím nechat. Mám tady samozřejmě dvě rarity, mám tady dvě laně, jednu strakatou a jednu bílou. Takže albína. Ale ty asi tady nechávám. Takže počkej, tady tenhle ten, toto je vlastně pětka stejně, ta není ani tak důležitá, tahle ta je důležitá. 209 metrů. Já si ještě přijdu blíž. Ať mám lepší ránu. Mám tam zase málo nábojů, ale pro tuto chvíli to zatím stačí, takže proto já jsem si zase víc nevzal. 162, tak to bude úplně stačit. A to bylo blbě, to jsem blbě trefil, to mě to ujelo. Bohužel. Tohle mě ujelo. To jsem blbě trefil. Já střel moc nízko zas. No to je jedno. Tak. To nevadí, to se stane prostě čas od času, bohužel prostě. Prostě to tak je. Tak a ještě se jdeme tamhle podívat. A tady toho do dalšího. Jo. To byla sice škoda, ale mě to ujelo, jinak by ta šestka byla pryč už. Ale to nevadí, ono to ničemu vadit nebude. Ta zóna tam stejně furt je, takže to zvíře se tam stejně vrátí. Kolik máme hodin? 10:13. Aha, tak ono už je stejně po zóně.
Tak tady si doběhnu ještě pro to hry toho a jdeme změnit čas, protože už máme po zóně. Teda oni teda spíš do půl jedenáctý, ale už tady nejsou to, co my potřebujeme. No. Toto bylo prostě tady taky normálně. No. Mohlo to být trošku líp trefený, ale myslím si, že to stačí. A tak nakonec, tak nakonec jsme tu šestku jsme tamhle trefili na tím, tak to je blbý, no, tak nakonec ta šestka umřela, takže jsem ji trefil, ale blbě nějak. No, takže stejně si pro ní budeme muset jít, protože ono, i kdybych si ji nepřevzal, tak ten respawn by nefungoval správně, takže stejně budu muset tam zaběhnout a budu muset se podívat, kde je, najít jí. To jsou ty samice tady, jak tady běhají. No nic, tak, i když to prostě ta rana byla špatná, tak přesto zvíře nakonec stejně padlo, takže tady je jelen nahoře, jo, nějaký asi, jo, asi tam něco nahoře bude, to nevadí. Tak se musím pojít, kde jsem toho jelena tam trefoval. Myslím, že toto bylo ono tady. Já se tam podívám, jestli to náhodou bylo ono. A pak ještě dneska bych se napal na ten Hirschfelden. Jak to tam mám, tam nemám, tam ten, tam to, ta příprava v tom grindu byla trošku špatná. Tam nemáme rozmístěny trojnožky, tady. Tady aspoň to mám víceméně tohle správně rozstříděný, rozházený, tak jak to má být, tak jak mi to bylo poraděno, nebo porazeno, nebo jak to mám správně sklonit. A na tým Hirschfeldenu tam to málo kdo loví, takže tam se budu muset toto pokusit trošku tím těžším způsobem asi zřejmě. Bude to asi trvat díl, takže a navíc na tom herši nemám ty zóny všechny najít, takže tam opravdu to bude těžký, tam to bude na hodně dlouho, takže tady jsem si řekl, že ačkoliv jsem původně tady ten zkušební vlastně vůbec nechtěl jako natáčet, nebo nechtěl jsem to, ne, jako tohle, neměl jsem v úmyslu to natáčet ani prostě streamovat nic, to mělo být jako zkušební, abych sám věděl, jestli abych vlastně na ten způsob toho grindu sám přišel, nebo vlastně na tom ten spawn těch zvířat, abych došel na to, jak to pracuje a tak dále. Takže nejprve dohledáme tady tu šestku, ale ona evidentně padla, takže někde bude. Jde o to, kde bude, kde až kam až stihl doběhnout. A zatím nic nenaznačuje, že by 75-100 zatím furt. A další jelen. A to je ta trojka pravděpodobně. Já nebudu. 50-75, tak tady už mu to kleslo, takže tady už to je dobrý. On tady se někde má ležet, takže uvidíme. Stejně už je čas, kdy skončila zóna, takže budu muset se zase udělat
Tady se zatočil, Ivano, a běžel zpátky. 50-75, furt mu to neubejvá. 50-25, vidím, že teď už jo. No. Teď jsem si měl vzít psa, ale tak jako... Jo, tady koukám. Ten by mi ho našel, 50-25. Takže on se zase vracel, jo, chcete říct, Ivano. 0,25, takže on zase umře, zase tady někde umřel, někde na stejném místě, ty kráso. No to snad ne, a jo fakt, Ivano, on se fakt vrátil. A umřel tady, bo je zase kousek od toho místa stejně. No, 163, stejně by byl. No. Ta střela by stejně, no, nevím teda, jak je to možný, že tady by ukázaný sval, ale to je jedno. Tak. I tak jsme ho dostali, takže respawn asi bude fungovat. Tady je sice ten tlak větší, ale po pár nějakých slovení, pár nějakých kusů, který udělám, tak tady ten tlak zmizí stejně, takže... Takže půjdeme se zase podívat ještě sem. A jo, a ještě taky je ten legendár ještě na jedném místě, to je tady, tuším, že mám takový pocit, že je tady. Myslím, že jo, tady, myslím, že je. To je ten sedmý, ten poslední, který ho tady mám. Já nevím, možná, že už tady mám ještě jednoho, nevím, těžko říct, někde ještě jinýho, na jiné zóně třeba, co já vím. Mohlo se to stát, že o tom ani nevím. Že tu mám o jednoho třeba víc, co já vím. 8.42, já tam dám teda 7.42. Protože oni o půl osmé plus minus hoděj. No, tady není nic. Oni teprve přijdou. Tamhle je. Tady je pětka další, tamhle je sedmička, ale jo, sedmička. To je jedna z těch, který bych měl ulovit právě, kterou bych měl udělat, aby se mi zase očistila zóna. A hele, už jsou tady. Ale legendár tady není ještě. Ten přijde asi. Přijde asi pozdějc. Ale určitě tady je, na té zóně, tady někde, tady jak jsou ty čtverky. Tak tady mám šestku, tohle je teoreticky další, kterýho bych mohl střelit. A pak ještě tamhle ta sedma, no, jenže ale ta sedmička stojí tak blbě, že... A má tam hlavu ta laň, takže to je to teďka poměrně nebezpečný. Tak legendár zatím nikde teda. Ale měl by tady být, on sem přijde, ale bude tady později. Tak jak to udělám teď? Šestka teoreticky. A je. Jo, tady ta volá ta čtverka. No, sedmička, teď už je docela dobře. 268 teoreticky bych jí měl trefit. Tady dle ještě pětka a tady čtverka. Tady tahle ta šestka ještě. No uvidíme, jestli sem ten legendár přijde, ale já mám takový pocit, že by tady měl někde bejt. Nevím sice kde, ale později by měl přijít. Nevím teda, proč je teda tady ta mlha zrovna.
A co je to tady? Jo, tady je šestka, ještě jedna. A pětka, ty vado. Takže tady tohleto bych měl správně nejprve. Ale největší prioritu by měla být tady ta sedma. 269 metrů, no snad bych to měl trefit. Takže to dáme na 300. No, uvidíme snad, co mi to povede. 50, výborně, výborně, výborně. To je správně, super, výborně. Tak, takže toto bychom měli, to je v pořádku. Tady nám akorát utekly ty šestky. Jo, ty nám zdrhly tady. To jsem si počítal. Tady je šestka, ještě jedna. Teoreticky bych mohl ještě tu šestku tady. Ale já nechápu, proč je tady takhle jako ta mlha. Tady těch kachem, ty vole, Jezus. Tak, no takže všechny jsou pryč, no. Jako 18, co se tady schválně dívám, jestli tady náhodou není trojka třeba, ale... Nic. Já si jdu koupit ty náboje teda. Že bych na to zase zapomněl. Si vždycky tak kupuju tak kolem těch 300 plus minus. Tak, to by stačilo. Tak, takže máme, jo, máme nabito. Když si to přehodím na tenhle, nademe si pro tu sedmičku tamhle. Která byla tady. Je to škoda, že tu devítku tam vám neukázal, tady tu sedmou. Ale co se dá hod dělat? Prostě jsme tady brzo, byli jsme tady moc brzo. Tady je šestka. Tady je sedmička, cože, kde se tady vzali, ty vado. Další sedmička, jo, 200. To si děláte srandu, to se tady tak rychle spawnulo, jo. Ty vado. 18. Dobrý. Je tam sedmička a šestka, ještě koukám. Takže ještě další dva minimálně, dva kusy, které můžeme potom později střelit. Ale já bych vám tak rád ukázal tu devítku, ale jak to, že tady teď není, tyjo. Tady je akorát ta šestka. Je to divný. Ale třeba se tady objeví.
Pozdějíc. Nic. No, to asi. Tak. Takže minimálně ještě tu jednu šestku ještě můžu. A pak tam byla ta sedmička ještě. Jo, to je ta kačena tady někde. Wow, tady další šestka, jo. Tady další pět, jo, oni byli, jo, toto je ta zóna, kterou jsem měl tady a za sebou vlastně. Tady ještě další šestka. To je horší teď. To je koza. No. Tak toto je trochu horší, ten. Ale tohle to by potřebovalo jít pryč, no. 250 metrů. Ale měla by tady být ta devítka, no, ale ta je tady až, asi až později. Potom přijde. Já tady většinou chodím, až když už je. Až když už je dávno po zóně. Nebo před koncem zóny a už tady ta devítka byla. No nic, budeme se podívat teda. Budeme se podívat sem. Jak to tady dopadlo. Ono stejně. Devítka se nemůže jen tak vytratit. Nebo by neměla. Já jsem tam z té zóny vlastně nic neulovil, tam kde je ta devítka, takže nebyl důvod, aby se ta devítka ztratila. Tak, tady dle máme jednu. Tady dle máme druhou. Tady máme ta třetí. Tady máme čtvrtou. Ale máme tady zase šestku. Což je divný. Po té osmičce, kterou jsme střelili tamhle, tak mi to trošku teda jako. Tady ještě ta čtverka. No. Tenhle ten je největší, no. Ale ta šestka, no. Ještě ta by mohla jít taky dolů. No nic, jdeme se tam podívat. No takhle se v podstatě dělá ten grind. Opatrně. Tam vlastně je úplně jedno, jestli je vyplašíte nebo ne. Tady se samozřejmě akorát jediný, co se nesmí stát, že nesmíte trefit tu čtverku třeba nebo tu devítku, jinak byste jako samozřejmě nevím, jak moc by to ovlivnilo, kdyby se si tu jednu devítku střelili. A já hlavně především, na co se ještě musím zeptat přesněji, v jakým okamžiku se budou ty devítky, nebo prostě ty legendáři, v jakým okamžiku se střílejí, jestli se čeká, až jich bude co nejvíc, anebo prostě se střílejí nějak permanentně třeba po jednom, nebo naráz se to má dělat všechno, nebo to ještě je jedna věc, kterou samozřejmě jsem zatím ještě, se ještě nedozvěděl, takže se na to musím zeptat, jak se to má správně dělat. Každopádně jelení jsou to pěkní, no. Tamhle je šestka, no. To je ta, tu, co potřebujeme. Ty 255 až 301, to je diamant jak vyšitej, ty vado. Tadyhle je další šestka. No.
A tamhle by měla být pětka, tuším. Asi tam do chatu. Nikdo nic. Tak. Já tady trošku půjdu takhle, jako nušo mě stejně ví, takže je to jedno. Ale stejně tři legendáři na jedné zóně, to je myslím úctyhodný, nebo vlastně čtyři, když se to tak veme. Tamhle je druhá zóna, takže odsaď bych ho teoreticky jako trefit mohl na těch 370 metrů, ale je to naprostá pitomost. Tady je nejdůležitější, tady ta šestka, ta blížší. Tak teď teda zrovna nestojí, no, tak teď teda zrovna nestojíš ideálně, no, tak to je špatný. No, tak teď teda zrovna jako... No, tak to je ten legendár, se tam postavil, vole. Je v pytli. Že bych střelil na tak 300 metrů, ale to je... Kdyby odešel aspoň na okamžik, na kousek aspoň, ale já vím, že na to existuje jedna tato virantem a střelí vedle něj, on se otočí, ne. Já to právě tím způsobem právě dělat nechci. Já nehodlám riskovat zbytečně, že se trefím omylem a nebudu potom rychle vypínat hru. Já se koukám, jestli tady náhodou není melanistická kachna, protože tu taky ještě nemám. No, výborně, ten odešel, super, 180, ne, nechoď tam! Dobrý, 180 metrů teoreticky by teďka měl 150 metrů mám. A špatně. A je to špatně, protože zase opět stál tak blbě, tak prostě bohužel, no. Nedá se nic dělat, no. Zase je to blbě, no. Stává se mi to poměrně často, že ho, když nestojí přímo z boku, nebo prostě tak, tak se mě dost často stává, že prostě ho netrefím. No, to je jedno. Nevadí. Jdem dál. Já tím se nemůžu zaobírat, protože kdybych měl nahánět jednoho jelena jenom protože jsem ho blbě trefil, tak to je jako... To nemá smysl. Tak tady, tak tahle ta druhá šestka by mohla jít. Támhle vidím sedmičku ještě další, výborně. Tak to bude spíš lepší ta sedmička támhle. 186 až 231. No utíkej. Jedna, ty kráso, to je strašný. Tak buď tady tu šestku, nebo tamhle sedmičku, ale nesmím trefit samozřejmě tady toho legendára před... To bude troll, podle paroží. A, výborně, takže už tam ta umřela, ta... Toho ten špatně střelený. To je dobrý. Prostě se nedá nic dělat, no tak. Stává se mi to.
Že ty jeleni ne vždycky si stoupnou tak, jak potřebujete, no. A tahle ta sedmička zase stojí opět v tom nepříjemným úhlu. No nic, no, já musím střílet, jak se nabízí, no. Takhle, 298, no 200 metrů. Musím střílet víc, takže 300 musím. A tohle taky špatně. Taktéž. Ale bohužel nic jiného se nedalo dělat, protože prostě bohužel já nemůžu se tady s tím babrat, abych si toho jelena natočil, jak já potřebuju. Prostě musím střílet tak jak se ten jelen nabízí, bohužel to prostě nejde, a když ho střelím špatně, tak ho bohužel. Stejně to nedělám to kvůli trofeji, ale kvůli tomu, abych zredukoval vlastně ten počet. Takže dřív nebo později stejně tady ho někde najdu, mrtvýho, tak jako tak. Protože... Prostě stává se toho, bohužel, no. Nedá se nic dělat. Já se tím sice zdržuju, ale aspoň zas dělám něco. Není to furt o jenom a tom samém, jenom to střílení, ale taky dohledávání. Když vám ten úlovek stojí tak blbě, tak jako nemůžu čekat, až si stoupne líp, tak prostě musím střílet, dokud se nabízí ke střelbě. Ale 50-75 za chvilku je stejně mrtev. Nebo teda už ho tady někde najdeme stejně mrtvýho. A půjdeme se hlavně taky pojat na toho druhého legendára tam, na toho, co jsme ho neviděli ještě, toho posledního. 50, 75. Kam to běhá? Tyvo, ten tady běhá jak šíle. A hele, tady ho máme, no, to říkám, že prostě daleko neuběhl stejně. Ale tendenci jsem měl jako ta střela, kdybych to posunul trošku vedle, tak ta plíce tam byla, mohl jsem ho normálně trefit, no, ale nedá se nic dělat, prostě stalo se. Tak a teď je tady ještě ten druhej, toho taky dohledám. Víceméně to šel stejným směrem, takže je nemusím nahánět nějak moc dlouho, má 50-75, koukám, takže... Pane bože, kam to lezl, ty varo, co je? Co tady blbnul, 50-25, ty kráso. Jo. To je jeden z těch legendárů. Tak. Šups. Doufám, že už ho najdem. Jo. Ten teda doběhl ten a koukám, že tenhle ten vydržel dlouho. Ale za chvilku tady bude už. Si rady nedělal, nebo pejska nepotřebuju. Tím neopozději tady stejně bude. 50-25, ty krásovom, furt. To je poměrně daleko doběhl teda. A ještě furt, jo, no. 0-25, tak až tady.
tady někde bude. Víme, jak dlouho jsme ho stopovali, jestli teda... Co tady dělal, ty varo? Až tady jo, ty varo, až doběhl až sem jo. No, čověče, tak já to tady vypadá to, že... Ty vole, tak to tady budem... No, tak tenhle ten přežil, bohužel. Tak nakonec vidím, že ten parchant to přežil. Se hold nedá nic dělat. Utekl takovou dálku, ty vole, až sem. Jo, to, jo. Takže 9.18. Tak se podívám tady. No, tak ho střelíme potom. Až bude lepší, až se bude nabízet lepší pozice na střelbu. Tak co bude tu legendár? Abych vám ho ukázal. A je tady 220 až 229 až 275. To je ten, kterýho jsem tady měl, no, takže je tady, přišel až tady takhle. Tak. Co ještě tady pojel, co tady bylo ještě? Takže opravdu tady je. To jsem rád. Mám taková 229 měl, já jsem si myslel, že měl 226, nebo tak nějak, nebo toto už je další, který si tu spavnul. Nevím, netuším. Takže co tady máme udělat, jo? Tady je šestka. To je zase jediná možnost. Tady je pětka, takže tato, tady taky pětka, tu taky bychom mohli. Ale ještě je tady jedno místo, kde jsme ještě dneska nebyli. To tady. Tady. Ještě jsme nebyli tady u toho malýho dneska teda ještě. Takže tady posledně taky bylo, myslím, něco. Ale tady je šestka, pětka, pětka, pětka. Tady jsou tři pětky. A šestka. 189. Tři pětky a tamhle je 176. Tak která má nejvíc? Samozřejmě, že tady tato. Hele, tady je trojka, ty vado. Takovejhle, tak tady už se nám to taky koukám, tady se nám to už taky docela dobře, to tady musíme nechat, takže dobrý, to je fajn, grind opravdu má nějaký tenhle, tak tady to vypadá, že by mohla být šance, že by tady taky možná mohlo něco být navíc třeba. Zase mlha samozřejmě, jak jinak. 164 dáme. Teď zrovna ne. Mohl jsem trefit ještě to ole, ale... Nechápu, jak se na to na vrchu dostal.
Ale dobře. Tak, to bylo srdce asi pravděpodobně, nebo spodní část krku, uvidíme. Srdce! Oh yes, tak tohle byla rána teda 165 metrů. Tohle teda musím uznat jako jenom srdce jsem trefil, jak nic. Tak to se málo kdy stane teda. Desaterák. To je hezký teda. Tak. Takže to by bylo. No, ještě se můžu podívat tadyhle, jestli eventuálně nebude něco tady. Čtyřka. Nechávám. To, co tady má být. Čtyřka nechávám. Tam daleko neuvidím, takže musím jít tady na ten protější břeh. 123, 119, ta je větší. Jo. Mohl bych ji teoreticky střelit, ale je to zbytečný. Tak, stan mám tadyhle, to, je to tady tohleto jezero a stan mám tady, hozený sem. Já to teoreticky mám udělaný kvůli tomu, že tady stanice až tady, takže já jsem to měla i kvůli zdivočelým kozám, který jsem tady lovil. Hledal jsem pětku, kterou jsem tady nakonec kdesi našel, nevím kde to bylo už původně. A je zrovna špětka jenom. Sedmička, ale... A tadyhle je čtyřka, jo, to je ten, co tady byl. Ta sedma mi utekla, bohužel. No, tak
tady toho moc nastřílenýho nebude, protože tady je pětka. Dvě pětky, teoreticky tady jednu z těch pětek bych mohl. Teoreticky jenom. 186, ta je docela velká, 134, no, takže asi tady tu vyšší. Tadyhle je šestka, 176, výborně, takže další alternativa. Kterou trpěla ona, jo, je na zóně, vidím, takže 176. Počkej, kde je? 323, no, tak to bude zajímavý, jestli ho trefím. 300. No a teď se samozřejmě bude hýbat, jak jinak. Ah, výborně, super. Že tohle to bysme měli. Tak, takže to bysme měli. Pak bych mohl jít sem. Nahoru tady další, prohlídnou to tady, tady už jsem taky nebyl, tady jsme byli, tady máme tu legendárku a ještě možná sem. Tady ještě bysme taky měli jít. Tak. Takže. Tak. Asi vždycky, když je to dál, tak většinou si... A, že bych trefil tady to, ale je tam zase jeden, ale jenom... Já nevím, no, nejsem si jistý. To je přesně tady ten případ, teď tady ti jelení, tady jich bylo víc, ale já právě vůbec nevím, jestli tady má být ještě nějaký jiný. A už mi se skončila zóna. Už je to vidět. Já odcházej. Další zase zóna na kačen. Šli pryč, no. Tak já aspoň teď můžu jít pro úlovek. A zase koukám, že to budu muset zase posunout aspoň na tu osmu. No, chtěl bych možná ještě se podupovat dneska na ten Hirschwelden. Možná udělám z toho sérii, tady z tohohle toho, uvidíme, no. Aby to bylo aspoň... A zase to budu muset, tyma... Takže... Jinak jsem dneska, mám ještě taky i v plánu... se podívat potom do trofejní budovy, protože
jsem četl v nějakém komentáři, který byl při mě přibyl dneska pod nějakým z videí, kde, aha, na 314 metrů bylo to ideál. Tak, že se tam jeden z mých pravděpodobně diváků, nevím teda, jestli to byl mých diváků, nebo jestli má odběr, nebo nemá, netuším, ale v komentáři něco mluvil o tom, v tom smyslu, že má přes 300 hodin na Hunterovi a že já tak rychle přibím zbraň nějak, že údajně přibím až moc rychle zbraň prej, nebo prostě zrychleně, že to není myslitelný a těch mých 6 milionů, který mám, tak samozřejmě k tomu bych tady taky rád něco taky řekl. Taky ono je to všecko daný tím, že mám odehrátý přes 2000 hodin a já nevím, nějakých 130 diamantů, takže ono to dává taky svoje, že jo. Jsou tady jenom tři, protože ti dva přijdou později. Raz, dva, tři. Ještě jeden by tady měl být, ale on samozřejmě přijde. Ten přijde později, protože máme teprve něco po 8 hodině a oni tam ne vždycky v tuhle tu dobu tam jsou všichni, takže většinou jeden z nich bývá pryč. 222 až 200, je tady ten 255 až 301, ten tady taky je, ty vado, to se divím. Hele, tady je zase šestka, ty vado. Zase je tady šestka, ty vado, tak to teda, já to fakt nechápu, ty vado. Předtím tam byla osmička a když jsme ji trefili, sice blbě, ale trefili, tak místo ní najednou byly dvakrát už po sobě šestky. Tak nevím, jestli, jak to vlastně funguje právě. Ježi, to si zase stoupne nějak blbě, že jo. No, samozřejmě zase zády, jak jinak. Takže já si tady tohle to budu muset dát ještě víc z boku. Už to vidím. Víc tamhle takhle do stráně, protože prostě to jinak to bohužel nejde. Ukaž. No a zase ta šestka zase stojí tak blbě s prominutím. Tadyhle je pětka, tadyhle je čtyřka, tady je další osmička. 203 až 249, jestli to náhodou není tam ta. No, jako hele, jo, dobře se postavil, výborně se postavil, opravdu. Opět zase, prostě zase stojí tak blbě. Takže tady jako, takže tamhle osmička samozřejmě, ukaž. Jo, to tam ta bzučí, ta. No, takže co teď, ty varo, takže opravdu lépe ses nemohl postavit. Já budu muset udělat jedinou, já to budu muset přemístit. Se nedá nic dělat. Aha, já mám inventář plný, takže já to neudělám bez toho. Jo, výborně, super. 187 metrů, výborně. Tak teď už můžu. Teď už takzvaně můžu. 285 metrů, šup. Dávám tam stopade. Výborně. Super. Takže to máme vyřešený, ty utíkej tady legendáře. No teda,
ty seš. Ty seš teda. No jo, já vím, dostaneš. Dostaneš. Krmivo. Tak, co tady je? Hrdla je čtyřka a tamhle vidím toho legendára. Tady je další pětka, ale tady zase osmička, no. To je přesně to, co já potřebuju. Osmička si vždycky, zase si stoupla blbě, no. Tady je ta legendární. A tady je osmička, no. Tady je ten 255 až 301, to je ten. No a tamhle je zase, jo, tamhle je ta sedmička, která má 0,25, to je ten smrad, který nám zdrhnul. Skutečný, ty vole. Čtyřka je ve střehu. No jo, teď jo. Čekaj, já si ho vezmu. A je ta osmička, sakra. Tady ještě jedna sedma, vidím. Jo, on taky zdrhnul. Takže toho budu muset... Tady devítku nechám. No jo, zase mi tam stojí jeden. To je blbý. Tak tentokrát koukám, tady nezabiju nic, protože A hele, to je ten ztracený, ten poslední, který tu měl být. Ano, ten je tady správně, výborně. Jo, to je ten zrovna ten, který ho bychom potřebovali střelit. No. Osmička už se asi nevrátí. Čtyřka. Tadyhle je šestka ještě vzadu, no jsou tam tak blbě natěsnaný. Tady nezabiju tentokrát nic, protože prostě... A devítka ta zdrhla mezi tím. Jo. Ta zdrhla. Už jsou tam tak natěsnaný vedle sebe, že... Nic no, budu to muset nechat bejt, protože... Ještě se budu muset pát tady.
vyrobím tady aspoň tohleto. Tak, takže jinak se ještě půjdeme podívat sem. Já tady mám ještě takový jednu raritu mám tady. Počkat, kde to je? Jo, tady. Tamhle mám strakatou jednu. Jsou tady ještě, to jsou... A tady je šestka, tu by jsme mohli teoreticky trefit. Dvěstě osmnáct, to je hezký. Ten by mohl být, to by mohla být zlatá. Uvidíme, zkusíme tam střelit, možná, že se mi to třeba nebo 253, 300. Je, zhasl v ohni, tak se to povedlo. Tak se to povedlo. Jsem měl někde tu raritu, ale ta utekla už. Jo, tamhle. Tamhle je naše straka. Dvojková ještě navíc. A pak mám ještě tady jednu, a to je albín. Ale ne tady. Zatím, co jsem mu tak lovil, tak vidím, že zatím nepadají vůbec ty žádné raritní srsti, to znamená melanistický nic, tak asi zřejmě jsem jich ještě nezabil dostatečné množství, aby se mi spavnuli, ale jako když už tady mám 7 legendárů, tak jsem si říkal, že už jsem jich musel zabít dost. Bylo srdce určitě, buď srdce nebo pát, míchu se mu musel dostat. Pravděpodobně, že padl takhle na místě. Bude zlatý. Nebo není zlatý, jo, je to srdce, fakt, ty vado, fakt se mu to srdce dostal. Bylo jako naprosto správná rána. Tak. Takže se půjdeme ještě podívat sem. Tady potom uvidíte taky poměrně raritu. Ale jenom samici. Zatím teda nějaký raritní kousky přes grindu jsem nemám, bohužel, takže musím usuzovat z toho, že jsem těch jelenů pravděpodobně nezabil tolik, abych mohl očekávat nějaký ran. A tadyhle máme albína. Takže ty zrovna týka odcházejí, takže tady to máte. Že ho nekecám. Albínskou laň. Je to teda jenom laň, protože bohužel tady mají teda čtvrkovýho samce, takže ten tady, samec tady mají, samce tady mají, takže ale jenom čtyřkovýho ten stačí, ten udržuje zónu.
Takže jsem docela rád, že ji tady mám a chovám to jako jakou atrakci tady. Nebudu je zabíjet, protože laně myslím albínskou myslím mám takový pocit, teď nevím, nejsem si jistý. A těch strakatých laní taky mám asi 4 nebo 5, teď nevím už, ale strakatýho jelena teda ještě nemám, to je fakt. Tak. Se půjdem mrknout ještě sem, tady na toho legendára. Ale vzhledem k tomu, že už budeme mít 2 hodiny pryč, tak dneska jsme toho moc neudělali. Nějaký záseky. Hele, tamhle je 5, no. 6 ještě tady je, dobrý. Tak teď se tady přímo ze stanu mrknu pom na toho krasovce. Já jsem právě myslel, jestli náhodou tady nemám ještě jednoho, totiž jsem měl takovou vytušení, jestli náhodou tady nemám takový 2. A nemám. Jsou to jenom vyloženě, jenom tady ten jeden a tamhle 6, 5. Ale tady jsem měl jednu dobu jednu osmičku, která mě tady někam zdrhla a nevím, buď jsem ji trefil blbě, nebo nevím, nebo jestli jsem ji nakonec dohledal, netuším. 267 metrů. Asi budu muset dát ještě jeden ten tady někam na strom. Tady na protější stranu si to budu muset dát, abych nemusel dát. A stejně ten legendár je stejně pěkný. Nevím teda jak moc, jakou šanci má na diamanta, ale když tak sleduju to paroží, tak to ten diamant asi bude. Pravděpodobně. 270 metrů. Šups to tam. Výborně. Tyjo, to je hajzlik. To je parchant, on se mě... No to je jedno, já tam měl stejně špatný nástřel, takže je to jedno. Tak, tady si jdeme pro toho. Škoda, tady ta šestka, no, to tu jsem blbě, to ta byla stejně blbě trefená, takže... Tohle. Musím udělat... K tomuhle videu bude taky jiný náhleďák. Protože... Jsem nepočítal s tím, že bych to natáčel, nebo že to bude mít nějaký neúspěch, ale uvidím, jak to bude vypadat až jako záznam. Jestli to bude nějaký úspěch, jestli to bude mít nějakou sledovanost, aspoň trošku. Takže to už jsem si mohl rovnou vzít ten... tamhle koupit tu a mohl jsem to dát tadyhle někde na ten strom nahoru, abych mohl trefovat i koukám, že dostal nějakou ránu. Ale je, no, nedostal důležitý do něčeho toho, takže asi neuhyne. Teďka kdybych vypl hru, tak kdyby vypl hru, tak si myslím, že ho tady budu mít na stejném místě možná i.
Pořád nic, takže neumřel. No nic, přátelé, pomalu si myslím, že bychom to mohli ukončit, protože je to, jak se to řekne, dneska není speciál, dneska je to vyloženě jenom zase tohle. Jenom jsem vám chtěl ukázat ten zkušební, uvidíme, jestli v tomhletom díle bude to mít nějaký úspěch, takže by eventuálně jsme z toho udělali ne přímo jako hodně pravidelnou sérii, ale občas jsem tam bychom to mohli. Tak, ten byl docela, no. Zase to bylo moc nahoru, no ale dobře. Tak, 9.23. Tak tady ten jelen to naštěstí nedostal, tak jak by, tak nějak blbě, nebo dobře teda. Tak jdeme se pojádat tady na ty. Je tady mýtický zase. 222 až 260. No, člověče, ale jako. Jako docela vysoký. 301, 268, 260 a 265. No nejvíc má tady ten 301, tady tenhle ten. Ale teda 268 na to, že je to teda jenom osmička, tak jako celkem teda celkem jsem překvapený. Ale zase stojí blbě, no. Teď to jde trošičku pomaleji, ty jednotlivý. Střílím to teď docela pomalu. Už nás o nás ví. A tady tenhle ten blázen zase je postavený zase tak blbě. Já nevím, proč se ty jelení dostavějou takhle dozadu. Jako takhle zadkem. A výborně, super. Osmička je. Oh, yes. Jsem to hned využil. Tady je další. Tam byla ještě ta osmička, tu, kterou jsme tam nechali bejt. Takže nakonec jsme tu osmička, takže nakonec zas osmička je tady zase opět. A teď tady zase už ta osmička není. Jenom je tady ta devítka, ty vodu. To se divím.
Teď tady ta osmička zase není. Počkej, tady ta pětka. A zase ta šestka zase stojí takhle blbě. Ale je tam ta sedma, ale zase. Tu, kterou jsme zase, ale ta stojí tentokrát trošku líp, no. Je dobrý. Tak uvidíme, kolik měl nakonec. Ale 224 měl. Jako na to, že to byla osmička, tak jako na slušný. Parchant, nemůžu ho ani označit, tady je ten... No nic, tak já ho zkusím trefit, tamhle je ta sedmička, která nám utekla, no. Jo, toto je ona, co nám utekla. Tu, co jsme blbě trefili a ještě nám utekla. Tak, a teď se ji pokusím trefit, ale teď nevím... Teď ji nemůžu zaměřit ani, protože 181 metrů, no. Nic, vyzkoušíme to. Konečně! Na druhou ránu. Tak. To vlastně tu osmičku, to tam nemůže být, ta osmička, protože tu jsme vlastně špatně trefili a vzali, našli jsme ji vlastně. Já už si teď vzpomínám, proto tam ta osmička není. Protože jsme u blbě trefili a... Štverka, jo, ty si teda věříš, teda. No, takže jsme dodělali víceméně to, co jsem chtěl. Tady ta sedmička, ta bude zlatá, snad možná doufám. Možná ne. A v příštím díle... Uvidíme, jestli to bude hned ve středu, nebo jestli neudělám mezi tím něco za kamerou. No. No, takže toto byl ten první, toto jsme udělali fakt blbě, no. 188.03, no. Tak, no, vzhledem k tomu, jak říkám, protože díl 1 až 9 většinou nebývá více jak 2 hodiny, takže já to dodržím ani i tentokrát. Takže toto byla taková víceméně taková ukázka z toho, jak vypadá můj zkušební grind na Great One. Vlastně, co se týká statistik, tak se věc se má následovně, viděli jste 7 legendárních. Dneska jsme minimálně aspoň několik osmiček dali, myslím, že 2 nebo 3, teď nevím. Ale 2 každopádně. Nějakých 7, 6, 5 tam byly. Takže uvidím, jestli se do příštího streamu, popřípadě pokud bych dal příští stream opět tady tu zkušební grind, tady tenhle ten, tak bychom eventuálně... Já teda samozřejmě nedělal, jsme teda eventuálně pokračovali, ale vzhledem tomu, že já si nedělám jako detailní statistiku, to znamená, kolik těch zvířat jsem střelil. Já to prostě nepočítám, protože to bych jako podle mě jako musel bych se z toho zbláznit, si dělat čárky, jestli jsem zabil 10 jelenů, 30 jelenů nebo kolik, nevím. No každopádně hrál jsem včera minimálně od, co si tak pamatuju, minimálně od 4 do půlnoci, takže nevím, kolik se za tu dobu dá těch jelenů střelit. Nevím, takže to samozřejmě je jenom teoreticky, kolik by možná 40, 50 jsem jich možná dal, nevím, těžko říct. Dneska taky něco,
včetně těch, já nevím kolik, 10, nebo kolik jsme to, toho dneska dali, ani nevím. Hele, 10 jich nebylo, ale bylo jich bez. Tady vlastně, jo, vlastně bylo jich 10, víc než 10. Tady se vlastně vejde 20 úlovků, takže bez 1, 2, 3, 4, 5, bez 5, 15. 15 jelenů jenom za ty 2 hodiny, což si myslím, že není zase tak málo. 15 jelenů za dvě, plus minus za 2 hodiny, to znamená, když to člověk hraje plus minus do těch 4, to je 15, 30. No, kolem možná těch 60, 70 jsem dal, ale za ten včerejšek plus minus. Jo, takže pořád je to málo, samozřejmě. Takže to je jenom tak čistě teoretický. Takže, přátelé, pro dnešek končíme. Já doufám, že se vám dnešní stream líbil, ačkoliv to bylo víceméně jenom na zkoušku, já to tak nějak jsem neplánoval vůbec, že bych to dělal jako pravidelně nějak. Já myslím tím jako tuhle tu sérii, ale evidentně asi zřejmě, ne, že bych z toho udělal pravidelného něco, ale občas nějaký ten kouknutí za tím mým lovem nebo za tím mým vlastně za tím mým honem na vlastně toho bájného krále Nového Zélandu, jak bych to řekl, abych klidně nějakým způsobem mohl tak nějak v tom pokračovat. No uvidíme, jestli se mi ještě na tamté zóně, jak jsme tam byli, kde jsou ti 4 nebo těch 5 legendárů pohromadě, jestli se mi tam ještě spavne jeden. Což by bylo vlastně, na té jedné zóně bych měl 5 legendárních jelenů plus jednoho, takže 6. No, takže 6 na jedné zóně plus ty 2, takže bylo by jich vlastně 8 už dohromady. Takže už pomalinku by se to blížilo k tomu, až se budu potom si zjišťovat, kdy teda, v kterou dobu teda začít ty legendáry slovovat, jako jestli teda po jednom, anebo jestli je slovit naraz všecky. Nevím, jak to udělat, takže já se na to každopádně zeptám a uvidíme, jak to teda bude. No, do příštího, buď teda se tady něco změní ještě, to znamená za kamerou, protože asi zřejmě do příštího streamu budu mezi tím i v týdnu, tak minimálně z hodinku dvě odpoledne po práci hrát. Takže pravděpodobně něco odehrá to ještě mimo stream bude, no. Takže doufám, že se vám dnešní stream líbil. Já pokud samozřejmě jste zvědaví, jestli se mi ten velikán povede, tak mě samozřejmě v tom můžete podpořit právě tím, že budete tuhle tu vlastně nečekanou sérii sledovat. No a je možný, že s tím kolegou, kterým to mám rozhrát, je na tom Hirši, tak že ho pozvu přímo sem na Avaru a já mu vysvětlím, jak to asi tak nějak pro změnu nějak dělat. Takže to přesměrím asi na tu Avaru, uvidíme. Ale jednou za čas bych ho sem pozvat asi mohl. Jo. A to je teď jedno. Pokud se vám tady tato tvorba nebo tenhle ten druh tvorby líbí, budu rád za follow na Twitch kanále. No a těším se na vás opět u dalšího streamu, který bude pravděpodobně ve středu, což je 19. dubna. Jsme za polovinou měsíce, přátelé. Pak bude ještě ten další týden, ještě jeden stream a máme květen už. Můžeme mít další měsíc. Takže pokud samozřejmě jste mezi těma, kteří sledujou vlastně streamy formou záznamu na mém YouTube kanále, tak doufám, že se vám záznam líbil jako video. Budu rád za každý like, odběr, koment a sdílení. No a budu se na vás těšit u dalšího záznamu
spolu s dalšími nějakými novinkami, které po případě mezi tím budou, to znamená, pokud se mi mezi tím třeba spavne další legendár na nějaké zóně navíc, nebo pokud dostanu informaci, případně nějakou jinou, nebo radu od vlastně z komunity, od Discordu Krobota, kde vlastně lidi mi nejvíc s těma radama pomohli, takže pokud tam bude nějaký novinky, to znamená, že mám začít ty legendáry slovovat pomalu, nebo hromadně hned, uvidíme, jak to bude, nebo je tam nechat pokud možno co nejdýl, já teda samozřejmě nevím, jak by se to správně mělo dělat. Takže já každopádně informaci zjistím. Takže mějte se pěkně, užívejte zbytek víkendu. Čau.